Láska se člověka neptá, odkud má přijít a jaká má být. Když jsem ho poprvé potkala, tak vypadal úplně velmi podobně, akorát byl o 10 let mladší. A tak se může stát, že se zamilujeme do někoho nahony vzdáleného své kultuře i rase. Jsem to zapomněl, že máme tu zkoušku, tak volali mě teďko a se ptají, kde jsem. Dobrý den, tady je evangelická paralýza, tady je Ugova. Teďko, ty jsi krásný jako fišáček. To je hezky, dcera vždycky mě lichotivě, vždycky říká, tati, ty kážeš nejhezčí na světě. Ve Větnamu ty boty jsou jako vzhledově velmi pěkný, ale nedá se v nich chodit. A oni pěšky nejdou nikam. České boty. České boty hodně dobrý. Nebolí nohy. Zpěvák a skladatel Silvano prošel díky svým melodiím kus světa. Před mnoha lety ho život zavál z daleké Bolívie až do Prahy. Pravý americký indián Silvano okouzil českou dívku Evu na první poslech i pohled. Chceme za to, Mar? My jsme se seznámili v podchodu metra, kde vlastně Silvano hrál se svojí skupinou a já jsem tam tudy jezdila do školy. Věděla jsem, kdy tam budou, takže jsem schválně tam tím metrem procházela, protože ta hudba se mi vždycky hrozně líbila. A jednou jsem se šla zeptat, když měli pauzu, jestli nemají tu hudbu v té době ještě na kazetách. A druhá věc je, že jsem od malička vyrůstala na Májovkách. Indiáni se mi vždycky líbili, líbila se mi ta jejich povaha, ta hrdost, ta nezávislost, čestnost. De facto se splnil dětský sen. Kdo nadbíhá víc v Africe, ženy nebo muži? Myslím, že ženy taky. Že jo, no. Vidíš to. No, ty ženy jsou odvážnější než muži. Smělé a odvážné ženy se rodí i mimo africkou Keniu, odkud Bob, farář Českobratrské evangelické církve, pochází. Díky Michale u nás zůstal. Tak já jsem, prosím, myslím, že já jsem byl první, co? No, já nevím, no. No, já jsem tě oslovila. Ne, já. Jo. No, v Evropě ženy nesmějí, vidíte, no. Mně bylo 16. době, kdy jsme se poznali. Bylo to na party, no. Já jsem ho tak jako pozorovala, furt jsem si říkala, to je takový zajímavý člověk, hezky vypadá a s nikým se moc nebaví. Tak jsem ho oslovila, ale on tak nějak ze začátku neměl jako chuť se nějak se mnou moc bavit. A to mě zaujalo asi. Se loučila se všemi, že jde tramvaj, tak se mi zdalo, že taková mladá holka jde ve tmě sama, tak já jsem ji doprovodil. Tak... Byl gentleman. Ona potom jako myslela, že jsem tak hodný, tak řekla za týden nebo takhle přijala mě poděkovat, tak říkám, že vždycky jsme poděkovali, až jsme se vzali. Jako každý latinoameričan, myslím, že české holky jsou krásné. Jak se to říká teď? Zaujalo? Zaujalo. Zaujalo? No, já jsem zaujala a vlastně tě zaujali. No. Mě zaujali její vlasy. Ona je vysoká a ty lidičky, které byly jako kolem nás, byly menší. A vždycky proto se pamatuje její vlasy, protože vždycky, když jsem ji viděl, já jsem ji neviděl to na tvář, jo, já jsem ji viděl jenom její vlasy a jak hezky tam prostě, no to mě zaujalo, no. Poprvé v životě jsem cítil, že můžu mluvit a jeden člověk může poslouchat. Někdo potká svou lásku v metru, někdo na párty, ale co dělat, když ta pravá pořád nepřichází? Pavel se po svém nepovedeném vztahu s českou manželkou rozhodl vzít osud do vlastních rukou. Dal jsem si inzerát, že hledám vietnamskou dívku, která by byla ochotná přesídlit do Čech, oženit se se mnou a mít děti. V tom seznamovacím inzerátu měla tady tu fotku. Nepředpokládal jsem, že by holka, která vypadá takhle, chtěla mě, jako. To je dost jako divný. Tady taky Ami. Její výběr byl takový, že nechtěla nějakého pohledného hezkého, protože věděla, že to je pohledné hezký,
bude mít někde nějakou ještě další. Tak chtěla někoho, kdo není hezký, tak to si jí povedlo. To ne. Tady to je důležitý. To ne. Podívej se tu podobu. Vidíš, kdo to je? Maminka. No, maminka, když byla malá, to už neměli barevné foto. Fotky to měli jen... No, byly možná měli jenom takové černobílé. No, čím jsem tě zaujala? No, že se vrátila mě poděkovat. Jo. No a ona byla hezká, já jsem byl svobodný, tak jsem se zamiloval, začali jsme chodit spolu. No počkej, ty jsi řekl, byla jsem hezká, jako. No jsi ještě hezká, no. A, ale tehdy taky jsi byla hezká, no. A když už to pak bylo vážnější, no tak jsem hold řekla, tak budu muset už teda říct i rodičům, že teda jako maminko, tatínku, teda maminko, jenom já tatínka nemám. Hádej, kdo přijde na večeři. Ty mě nepoznáš, co? Teď to jsem já. Já tě moc nepoznám. Myslíš, že jsem byl mladý a hezký, co? No, to byla sranda. Naše svatba byla v Keni. To bylo všechno, co odehrávalo. Teda byla církevní ta svatba, takže jsme to měli normálně v kostele a potom teda na zahradě u maminky na farmě. Se bojí, že spadne. Nespadne. No, to jsem dobře postavil. Uf, to bylo... No, o false week. Yeah. No vidíš, jak to vypadá v Keni, co? Až tam pojedeme, to už je znáš. A balónek. Možná ty taky budeš mít svatbu v Keni, co? Do Vietnamu jsem odjel. Ještě mi teda spolupracovníci tvrdili, že mě hned někde za letištěm zapíchnou a všechno mi seberou. Připravili jste se na to, dělali jste si na dveře čáru, jak je bude vysoká. Domluvili jsme, poslali jsme si fotky, jak budeme, co budeme mít na sobě. A přijel jsem do Vietnamu. Najednou tam byl obrovský dav lidí, kteří čekali na ty cestující z různých letů. Já jsem ji neviděl, protože jsem měl oči v té výšce, kde jsem zvyklý, a ona byla dost malá, takže ke mně přiběhla, když bych si to pozoroval. Zjistil jsem, že jsem komunikoval s její sestrou a ne s ní. Ona totiž neuměla anglicky. Tak jsme přijeli do domu její sestry a jen tak jsme se nějak přivítali, protože byla prakticky půlnoc. A ráno jsem tam slyšel pak nějaký dítě, tak jsem se ptal, co je to za dítě, a ona mi řekla, je to dítě sestry. A mi mu zpívala, koupala ho furt a ještě to dítě pořád, jako když bylo, ono chodilo v takovém chodítku pořád jako za ní. Tak mi to bylo dost divný. Pavlova vietnamská mise byla náhle plná záhad, ale dítě tam to teprve začalo. Můj první úkol bylo pořídit svatební fotografie. Tak já jsem jako nějak protestoval, že by snad měl být obřad a že by se mělo něco sepsat na úřadě. Ale sestra mi vysvětlila, že svatba ve Vietnamu trvá poměrně dlouho. To trvá měsíc, než člověk získá oddací list. Já jsem byl ve Vietnamu týden. Cítil jsem se jako podvodník, protože děláme svatební fotografie, že chystáme vlastně svatební hostinu a žádný akt na úřadě vlastně. Rodinná rada ve Vietnamu rozhodla rázně. O oddací list mladí požádají až v Čechách, ale tady bude svatba v asijském stylu. No, je to nezvyklý, ale prostě na mě zapůsobila tak svou skromností a oddaností, nebo já nevím, jak to popsat. Skromnost, oddanost, prostě ochota se přizpůsobit, odcestovat prakticky od všech příbuzných, prakticky se odtrhnout od všeho, to je hrozně těžký. My jsme se brali ani ne po rok a půl dlouhé známosti a měli jsme takovou malíškou českou svatbu na úřadě, nic velikého.
sol de la mañana y la luz del día, como el beso del amor y la paz de la armonía. Když já jsem přišel do Evropy, já jsem už věděl, že bych chtěl se oženit s Evropánkou. Já jsem nevěděl, že to bude Češka, ale věděl jsem, že prostě, že to takhle bude. Proč nemám Bolivějku, tak oni jsou hodně závislí na muže. Jako já jsem chtěl, aby byla jiná. Například je to pravda, že ona se udělala, prostě je to neuvěřitelné, ale například věci opravdu, které by musel dělat nějaký chlap, tak ona se pustí do toho, aniž, protože možná mi to řekla dřív, ať to udělám, tak ona čekala, no, tak ona má nějakou trpělivost, ale potom, když jsem neměl čas, no, tak ona se pustí do toho. Ale je hezký, že je jakoby ten impulso, jak se říká? Motor. Ten motor. České ženy dbají velmi o sebe, jsou upravené, jsou často velmi ekonomicky samostatné, dají přednost autu, chatě, psu před dítětem a asijská žena to bere jako svý poslání být s tím partnerem a prakticky to, co rozhodne partner, tak to je pro ní ten její cíl. Jak to vypadá? Po návratu z Vietnamu se začal Pavlův život vyvíjet téměř ideálně. Budoval hnízdečko pro svou mladou ženu a měl vše, po čem toužil. Už zbýval jen vztah úředně posvětit, ale úřady a jeho partnerka mu připravili nečekané překvapení. No, požádali i hned o první termín svatby, který byl volný. Zbýval nám jediný dojít na cizineckou policii s potvrzením, že je tady legálně. A když jsme přišli na cizineckou policii, mě řekl, že je tady nelegálně, mě jsme si vyložili to, co má napsáno ve vízu. Tak tady byla o 4 dny díl. Takže se z ní stal nepřítel státu, nebo já nevím jak, a takže jí v místě zamříže. Při tom tlaku, když byla na jedné straně mříže a na druhý, tak prozradila, že to dítě je její. To dítě, které tam brečelo, tak brečelo každý den ráno, protože se dožadovalo mámy. A máma byla se mnou a oni na mě hráli to, že to není její dítě. Ona podle její sestry byla ošklivá a s dítětem už je to úplně špatný, že by jako partnera nenašla. Tak sestra rozhodla, že dítě si veme ona, že se s ním vystěhuje do Spojených států a ona prostě bude vystupovat jako, že nemá dítě. Tak já jsem říkal, to je hloupost, to dítě si veme sem a to jí jako dost uklidnilo a ten vztah jako byl ještě pak takovej vřelejší, nebo já nevím, jak to nazvat. Tak ještě rodiče nejsou, tak možná bude muset chvíličku čekat. A tady dole má dcera přijdu, tak je vidět, že děti ještě tam nejsou. Mají otevřené. Dobrý den. Jak byl plavání? Dobrý. Typický africký muž. Na mě to dělalo dojem, že asi bych chtěl být tou hlavou rodiny, ale stejně ta manželka tam má asi rozhodující slovo v té rodině. Co je tam? Dneska platíme za autobus. Ano. A ty jsi ještě neplatila? A jdeš platit? Nebo? A máš peníze? Mám. No to mě dáš. Tak jo. Otec, myslím, že v Africe tolik nefunguje jako v Čechách, jo. Maminka tam má být pořád, ale ten otec tam nemusí být, hlavně když vědí, že někde je, tak... Tatínek málo kdy byl doma, já jsem ho viděl poprvé ve dne, když mě bylo asi 7 nebo takhle. Michálko, co jste měli dobrýho k obědu? Moc si to nepamatuju. Tak maso nějaký. Ne kočku, ale čočku.
Můj tatínek má 8 žen. Maminka vždycky řekla, nechápu, co bych udělala, kdyby ten chlap byl se mnou celý den. To bych úplně se zbláznila. Kdežto v Evropě zase říkají, no a tatínek byl skoro málo kdy doma. Já bych s takovým chlapem nevydržel. Jo, ty těši by chtěli toho chlapa mít doma, mít s ním pořád. A kdežto ta Afričanka, myslím, že jsou volnější, jsou svobodnější ty Afričanky než ty české ženy, ty jsou hodně závislí na toho muže. A když ho má, tak musí ho mít pořád. Když se vrátí jedno pozdě, tak už je prušivý. Jak jste mohli nechat Baťu ve školce? My jsme nevěděli, že musíme to vzít. To jsi nám neřekla. Manžel tvrdí, že je občas pod pantoflem. Já si myslím, že ne. Že jenom někdy. Ale jako tak normálně, no, jako všude. No, když já ji vidím naštvanou, tak už ty věci, které nebyly na svém místě, tak zmizej. A hotovo. Je velmi podivný, že hezká holka, že je milá, že prostě chce, aby mi chutnalo, aby když jí pochválím jídlo, že mi chutnalo, tak to jí stačí. To je prostě šťastná. Potřebuje, abych byl s ní. To je jediný typicky vietnamský. Nejde jí o to, aby jsme jeli někam na rekreaci, nejde jí o to, aby jsme se někde předváděli. Chce, abych byl s ní, je jí jedno, kde a jak luxusní to místo bude. Prostě chce, abych byl s ní celý. Co se ti líbí na mě? Co se ti líbí na mě? A jak se ti líbí? Co se ti líbí? Hadný. S čím třeba si neumím nějak moc jako pořád stotožnit nebo prostě umět na to reagovat. Já jsem hodně hovorná a občas, když něco řešíme, tak já pořád jdu do těch detailů, do krajností a chci to jakoby vyřešit. A on jako ne, prostě on je takovej free v tomhletom. Oni si některé věci no, vůbec moc nepřipouštějí. Není ani z Kenii, já myslím, že on to je takový mužský ženskou povahu, že ty ženy rádi řešejí furt věci a o tom mluví furt, i když není na to řešení. A ten muž jako chce řešit něco, když je konkrétní způsob, jak to řešit. Tak jakože ty ženy chtějí jako o ty problémy pořád mluvit. Jo? A ono to, myslím, že ani to z toho, jestli je to z Afriky nebo z Čech, to už... Já většinou vyhýbám konflikty a rád se směju, tak když vím, že něco mě vede, že bych musel se naštvat, tak já raději vždycky vyhýbám a jdu zase potom sedět, až budu mít dobrou náladu. Jak přijímá váš vztah okolí? Setkali jste se s předsudky kvůli barvě pleti? Myslím, že to většina ty větší města takový předsudky mají. Tady spíš jsou ty problémy, co mají Češi a Romové nejvíc vidět, ale mě přijímají jak Češi, tak i Romové, protože Romové říkají, že já jsem jejich, že prostě vypadám ještě tmavší než oni, tak oni mě hodně přijímají za své. Nikdy jsem neměl, jako, že by někdo by mi řekl, že vyloženě co tady dělám. A většinou, když jsme se dali s kamarádem na pivo, tak víte, když jakýkoliv člověk pije nějaký pivo, tak přijde potom, protože musí to mluvit, jo? To musí to řešit. A vždycky, jako, když přišli a zjistili, že nejsem jako člověk, který by chtěl dělat něco špatného, nebo nepracoval, se nesnažil. Oni sami viděli, že se mnou se můžou bavit česky a taky občas se dělám hodně legrace, protože umím nějaký moje starý vtipy, že pro nějaký nový lidi jsou noví. Ahora me doy cuenta. Está cantando, no? A tady vždycky chodí manželka kupovat. A tady Tonda má psa. No, ahoj. Ahoj. Už jsem ti připravil kafe. To je můj, ne? To je ten můj. Jo. Okay. Mě se zrád dneska menší. Jako máme krásnou tapetu. Že jsem tmavší, než jsem ve skutečnosti, se mi zdá. Máme ho rádi. Je to naše realita tady. A vážíme se ho, veď? Přezdívka nejdecký blodňák. No, na
na mě vidět. Jednoho pé, venko, bo tam ništa, tuto ona sem, bo tam ona bude zpátky. Počkej, ne, nerozumím. Je ona holka, nějaká holka venku. Koukám, aha, tady peníze hodně. Jo, našla. Ona sem hodně peníze, kolik. To našla tuto. Jo. Potom, její úkol je naučit se česky a naučit se tady pohybovat. Nebo spíš možná můj to bude úkol. Ona sem tady hodně. Jakou práci by si tady chtěla dělat v Čechách? Nevím. No, řekni, co by si chtěla dělat. To nemůže. To mí. No, tramvaj nevím, no, tak tramvaj. To se velmi podívala, když viděla ženu tady, že řídí tramvaj, tak jsem jí myslel, že je to zcela běžný, že tam prostě se k takovému povolání ženy nedostal. Už jsi vařila? Jsi vařila? A co jsi vařila? Není faktického, vy? Máme, rejži máme africkou, no, i když teda ne africkou. Takové mezinárodní jídlo. Africké rýže. Potom máme omáčku a potom máme srdíčka z české slepice. To máme. To máš jídlo z lásky. Keni neplatí láska, prochází žaludkem. To znamená, že když žena dobře vaří, nebo muž no třeba znám, dobře vaří, tak ale to tam nefunguje, tohleto. To ještě jsem neslyšel. Ne. Možná to my moc nepoužíváme. Ale já neznám. Ale já si myslím, že oni se tam asi moc nevyznávají manželkám v lásce. No, vyznáváme jinak. Vyznáváte jinak, ale ne tak jako tady. Já jsem tam neviděla nikdy, že by muž nesl ženě kytku. A že by třeba jenom tak poděkoval, já nevím, vůbec jenom, tak tady máš kytku, jen tak. To tam ne, to jsem tam neviděla. Kde to tam není? Až budeš, tak ještě, že seš tady, člověče. Ještě, že nejseš tam. My jsme se vždycky podporovali vzájemně, no. A z toho taky já mám už 10 CVček a jedna je inženýrka, za chvíli taky bude doktorka, tak... No, já musím říct, že mi se Váno napsal, nevím přesný počet, ale napsal mi hodně písniček španělských, které jsou přímo pro mě určený. Na začátku jsem měl ten styl takovej romantický, řekněme tomu pomalý. Když jsem ji poznal, tak jsem začínal skládat písničky, které jsou veselý. To nás čeká za něco málo víc než měsíc. Konečně po 9 a něco letech, co jsme spolu. Konečně cesta do Bolívie, abych já taky poznala tu zemi, kde vlastně se Silvano narodil. Poznala teď moje další velké, široké příbuzenstvo, které jsem vlastně vyvdala. Bude to můj velký sen, který se mi splní. Je už jsme dlouho, jak se to říká teďko? Spolu. Pak, až se vrátíme, tak bychom chtěli už zkusit mít dítě. I Pavel s Amy už jsou úředně svojí. A teď je čeká poslední důležitý krok. Za chvíli odlítneme do Koreji a z Koreji do Vietnamu, kde už se snad konečně setká se svým dětskem. A zajistíme pro něj vízum, tak, aby mohlo s námi přicestovat a získat tady občanství a žít v České republice. Když se někdo takhle rozhodne žít s mužem nebo s ženou z jiné národnosti nebo z jiné země, aby si možná moc nenechal zase mluvit do toho vztahu, aby spíš to řešil sám, jak to cítí a jak to vidí. A určitě to nevzdával, protože není to o tom, že on je takový a já jsem taková. Je to spíš o povaze lidí, je to o tolerantnosti přístupu a spíš hledat to, co máme společného, než prostě to, co nás jakoby odděluje. Jsme spolu 13 let, tak myslím, že slyšel jsem ve zprávách, že v Čechách průměrný
věk, doba manželství je 12 let, tak už jako jsme nadprůměrní. Dalo by se říct, obratem několika dnů mám poměrně velký dítě najednou a to dítě je ohromně kamarádský, ohromně vstřícný. Při ty druhé cestě do Vietnamu mi asi nejvíc ze všeho potěšilo. Když jsme byli asi 3 dny v Saigonu, tak prohlásila, že se těší domů. A myslela, že se těší sem. To mi jako dost přesvědčilo, že jsem jí získal. Splnil se mi sen o rodině velmi rychle, dalo by se říct. Dame un beso inolvidable que de pie me haga soñar. Dame una noche insaciable para desearte más. To, jak se nám spolu žije, si myslím, že se dá vyjádřit jediným slovem, a to krásně. Jsem zamilovaný. Jsem jistě jasný, protože jako mám tady všechno, co jsem chtěl mít. To jsi hodně skromný. Ale je to pravda. Ano, skutečná láska je bez hranic.